Jdem se otužit. Jano, pojď. Zavři dveře. Zavři je. Jana, dobrý. Dneska koliká to je dneska? 18. že jo? Jo. 18. prosince. Je 18. prosince. Pojď na dříví, pojď na dříví. Jsem boj. A zima. Ale docela to jde, co? Jo? Jsem to čekala horší. Dříví. Jdeme na dříví. To je vrba. Vrba. No. A je to sníh. Jsme bosy, koukej. Nebo se.